nacházíme se ve Střelniční ulici v centru Ostravy, kde dříve byl tady za mnou absintový klub Les. Bohužel už tomu tak není, v dubnu skončil. Toto místo jsem si vybral proto, jelikož jsem sem často chodíval, dá se říct skoro denně. Poznal jsem tu spoustu přátel, spoustu milých lidí, kteří mi ať už vědomě či nevědomě pomohli na mé cestě v literatuře. V Lese se konalo také dost kulturních akcí, od divadla přes hudební koncerty až právě po literaturu. Na literárních čteních, hlavně tedy Jakuba Chrobáka, na posedech jsem se setkal se spoustou zajímavých lidí, se spoustou básníků, o kterých jsem například nevěděl, že třeba pochází z mého rodného kraje nebo dokonce města. Byl to například Luděk Marx, se kterým jsme se tu dlouhé hodiny bavili a se kterým jsme si vyměňovali zážitky z mých rodných Teplic. Pak dále jsem se tu například setkal s Milošem Urbanem. Setkal jsem se zde i se zajímavými slovenskými spisovateli, například s Ivanou Gibovou nebo Michalem Hvoreckým. Slyšeli jste to o Gazi? Jasně, že jsme to slyšeli, však nejsme hluší. Akorát lidé by jsme slyšeli, že? Co říkáš, Ivane? Teď bych vám rád přečetl pár básní z rukopisu a z připravované sbírky. Obrazy zítřka se rozpily. Tvrdě stékají z ramenou a čpí na koncích prstů. Nic už tě nevítá, jen realita ti pomalu láme kosti. Ocitli se ve vyprahlém časoprostoru. Ona i on mezi spocenými krýgly, ze kterých hltali dech. Tolik slov mlčí. Dotknou se tě, prosící o milost, s rukama na míle daleko. Spása. Bůh je nejspíš složité slovo. Polibek deja vu 2. Dokuřuješ filtr a urputně se ujišťuješ, že tentokrát si snad opravdu nic nezanedbal. Už zase zavřeli, tak nečekaně. Vyplivnutý hospodou do ospalých ulic hledáš neonové večerky, které vábí na poslední lahváč. Se zašlou modlitbou, ještě kolem oltáře non-stopu, rychle se vypařit a doufat, že tě nikdo neviděl. Vydělal jsem 500. Šichta byla lehká. Nakoupil to nejlepší, krabicový víno a cigára. A objednal Nobel pokoj. V ceně bylo i topení. Prodal jsem velikány Francie za stud a 4 dvacky. Koupil ti květiny, sobě pivo a při cestě na dno se zarazil. Ani si nesedneš a už slyšíš, kdo je jaký cip. Všichni ožratí, s pálenkou na místo kostní dřeně. Éter celý prostřílený projektily spotřebních pravd u stolu s posledním kouskem z utopence. Sám v hrdle přírody. Jednou nohou na konci, druhou snad v ráji. Valachy. Lesy plné pičování a piva. Kurva, hlavně tého piva. Tu se ze spodních zašlých slují křičí velké sny, jména, řeči, sudety. Tu vdechni hory, exni Bibli, uslyšíš, zpívají. To bylo pár mých básní z připravené sbírky, která je prozatím bezejmenná a rád bych do tohoto pořadu pozval mého kamaráda Vasiliose Chaleplise.